Tak a máme tady videjko s rybami. Do této zátoky si vždycky přijedu pro rybičky. Je to hnedka u silnice, jdeme po schodech dolů. Tady všechno to, co vidíte, tady chovají škeble a ústřice. Moc je to trošku rozmazený, no jdeme dolů. Takže tady tudy jdeme pro ryby. No a tady už je obchod, kde se prodávají ryby. A tady už se jde pro ně. Tak a už mi jdou pro ryby. Přímo čerstvé z moře. Tak si počkáme za hodinku, než přijede s rybama. Dělal jsem si srandu, ryby jsou samozřejmě tamhle vzadu v síti. Nabere je pěkně do bedničky, přiveze sem a nabere. A tady máme zátoku Segetu. Tamhle je vesnička Poljatca a úplně vzadu je vesnička Marina. Tam jsme byli na výletě na smrsku. A už se parkuje. Tak výsledkem jsou kvalitní rybičky. Ještě se hýbou. Možná teď zrovna ne. Nějaký spontánní pohyb tam je. No, takže rybičky pro nás.